Můžeš se nám otočit, Terezo? Ano, krásné všechny. Že? Já jsem Simonka. Jo, Simonko. A Fando, kolik je ti roku, Fando? No, takhle. Takhle? A kde, a doma máš taky Fandu? Nemám. Nemáš. Ty máš Vojtu, to je kdo? Nevím. To je Antonín Včelák, prosím tě tu zbrat. A kam pak jdeš, červená karkulko? Za babičkou. A máš tady dneska babičku? Jo. Ale. A babička je hodná? Jo. Já nic proti ním, víte? To víte někdy. Podobně nechodím. A co taková cikánka umí? Tanči. Nenapovídala tam dole. Zoro, další masky. Chtěl by někdo promluvit na mikrofon a říct něco, aspoň jak se jmenuju? Já se jmenuju Klárka. To je Zoro Klárka. Vicky. Vicky? Viktorie? Ano? A tady to nevím, jestli promluví. Všichni se mnou! A všichni! Zpíváme 3, 4. Perníková? Kauf!
červená? Kartuška. Vynik, ty paličky. A pozor, ještě publiky. To by nekřičet. Přihlásit se, ukažte, že to umíte. Pani, jak to vidíte? Pani, teď jsem zapomněl.